po staletí budujeme města jako bezpečné prostředí pro lidskou společnost. Stavíme pevné domy, dláždíme ulice i náměstí, veškerou vodu odvádíme pryč. Současná podoba města ale vede k tomu, že ve srovnání s okolní krajinou panují ve městě vyšší teploty. A to až o několik stupňů. Tenhle fenomén nazýváme městský tepelný ostrov. Vedra přímo ohrožují naše staré či dlouhodobě nemocné spoluobčany, malé děti, ale ovlivňují i zdravé lidi. Tropické dny i noci přicházejí v důsledku klimatické změny stále častěji a městský tepelný ostrov jejich dopady ještě zhoršuje. Lidé tak z měst často utíkají, protože před vedrem se není kde schovat, kde se ochladit a nedá se to tu vydržet. Proč je ale ve městě větší horko než v přírodě? Jednou z hlavních příčin jsou materiály, ze kterých stavíme zpevněné povrchy. Většina slunečního záření je v místě dopadu pohlcena a mění se na teplo. A některé povrchy se tak rozehřívají až na 60 stupňů. To je, jako bychom chodili po radiátoru. Teplo se v materiálech dlažeb, fasád a střech akumuluje a sálá pak ještě dlouho do noci. Nedostatek vegetace je dalším důvodem, proč se město přehřívá. Ulice nejsou zastíněné, takže nic nebrání tomu, aby se zpevněné povrchy rozpálily na maximum. Rostliny, hlavně stromy, navíc fungují jako přírodní klimatizace. K odpařování vody totiž spotřebovávají teplo okolního vzduchu a tím ho ochlazují. Čím méně zeleně ve městě je, tím vyšší jsou teploty ve srovnání s okolní krajinou. Situaci nepomáhá ani používání klimatizace. Ta sice odvádí teplý vzduch z interiéru a nám je uvnitř dobře. Za to lidé na rozpálené ulici trpí o to víc. Klimatizace navíc spotřebovává energii z fosilních zdrojů a přispívá tak ke zhoršení skleníkového efektu. Velkým problémem je také koloběh vody v zastavěném prostředí. V přírodě se většina vody vsákne do půdy a následně je pomocí rostlin vypařena zpět do ovzduší, což okolí výrazně ochlazuje. My lidé se však snažíme dešťovou vodu rychle odvést do kanalizace a pryč z města, abychom ochránili naše stavby a ulice. Je to sice pochopitelné, ale s vodou zároveň přicházíme o nejefektivnější způsob chlazení. Pokud chceme příjemná a obyvatelná města i v 21. století, je třeba veřejný prostor zásadně upravit a přiblížit jej přírodě. Musíme se naučit využívat dešťovou vodu, nechat ji zasakovat v zelených pásech, vysazovat nové stromy a pečovat o ty stávající. Ozelenit střechy a fasády našich budov. Požadujme po našich zastupitelích, aby problém přehřívání města řešili, aby měli koncepční plán a plnili jej. Aby město nepálilo.